Ahoj, my jsme Posedla a naším produktem je cyklistický sedlo na míru, který využívá 3D tisk a je první na světě. K tomu nápadu vyrábět sedlo nás dovedla vlastní zkušenost. Vlastně v období 2 roky zpátky jsme absolvovali takový dlouhý výlety na kole, u kterých nás bylo zadek, tak jsme přemýšleli, jak ten náš zážitek vylepšit. No a zjistili jsme, že na trhu je díra, kterou jsme se rozhodli zaplnit. Rozhodli jsme se, že se staneme experty na lidskou anatomii a zejména na lidský zadky. A pomocí fotogrametrie, parametrického modelování, průmyslového 3D tisku a dalších věcí jsme postavili dohromady ekosystém, který se jmenuje Posedla. Nám se na začátku sešlo víc věcí, my jsme s Jirkou chtěli změnit vlastně profesi, nacházeli jsme se v nějaký životní situaci, která vyžadovala změnu, řekněme, a tak jsme si řekli, že to zkusíme, že do toho půjdeme naplno. A tak jsme to zkusili a šli do toho naplno. Měli jsme vlastně to štěstí, že na podzim roku 2020 Josef Průša a Průšala vyhlásili první ročník akcelerátoru hardwarového, do kterého jsme se přihlásili a z 93 projektů uspěli mezi třema. A to byl velký motivátor, velký boost, protože v České republice existují různý akcelerátory, inkubátory a nevím, co všechno dalšího, ale jsou spíš zaměřený hodně na softové věci, kdežto tohle je jediný akcelerátor, který vám umožní prostě vyvíjet nějaký hardwarový produkt. Takže my jsme vlastně ten náš nápad tam mohli realizovat, což by nikde jinde jako možný nebylo. My jsme s Jirkou na začátku nevěděli, co obnáší průmyslová výroba. My jsme se to učili vlastně všechno za chodu. A spousty těch věcí po cestě byly pro nás překvapivý a neměli jsme absolutně odhad, jak dlouho ty věci můžou trvat, jak se vyrábějí. Ale díky tomu, že jsme se obklopili šikovnýma lidma a sami jsme se o tom produktu toho hodně naučili, tak jsme došli až vlastně do fáze, která před několika měsíci znamenala funkční prototyp, na kterém už se dalo jezdit. A dneska už jsme ve fázi, kdy na těch sedlech jezdí vlastně desítky lidí a to sedlo už se prodává a jde do výroby. My jsme si řekli, že chceme být experti na sedací partie, to znamená zlepšovat komfort z jízdy a vlastně dodávat lidem prostě prožitek z jízdy na kole. Takže jsme začali první s takovým produktem, který se jmenuje Smiling Butt Cream, který ti uleví od bolesti sedacích partií. To byl takový náš jako první produkt. A jsme rádi, že to teďka konečně můžeme kombinovat s tím hlavním produktem, který je to sedlo vyrobený každému na míru. Náš pobyt v akcelerátoru trval nějakých jako 6 až 8 měsíců. Na jehož konci, což byl nějaký podzim roku 2021, jsme vlastně slavnostně ukázali naše finální prototypy. S Josefem Průšou jsme se domluvili na vstupní investici, bez který bychom nebyli schopni vlastně ten projekt rozjet z fáze prototypu do výroby. No a teďka jsme vlastně půl roku od uvedení těchto jako prototypů v rámci nějakého jako Průšalab eventu a vlastně už máme finální produkt a vlastně jako první desítky zákazníků, což je jako super a je vlastně neskutečný, jak rychle se to všechno jako událo. No. My když jsme zakládali Posedla na začátku, tak jedním z těch cílů našich bylo podpořit region, kde jsme oba vyrůstali, což je region Šluknovska. A na tenhle ten cíl jsme nezanevřeli, proto se teďka chystáme otevřít výrobní prostory právě na Šluknovsku. A začínáme tam skládat vlastně tým kolegů, který budou mít na starosti výrobní proces. A co je ještě důležitý říct, že to nebude jenom o té výrobě, ale my tam chceme dál držet vlastně vývoj a ten produkt dál vlastně posouvat a nedělat vlastně tam jenom tu montovnu, ale tak, jak s oblibou říkáme, udělat z toho regionu vlastně mozkovnu a dělat tam produkty s vyšší přidanou hodnotou. V našem týmu jsou lidi jako z různých oborů. Máme tam různý doktorandy, lidi, kteří jsou na univerzitách, s univerzitama, s výzkumnými organizacemi vlastně spolupracujeme i v oblasti
nějakých jako vývojových výzkumných grantů, anebo v oblasti nějakých konkrétních testů, mechanických ověření a laboratorních testů. Takže se snažíme samozřejmě jako napojit se na jako vědecko-výzkumný ekosystém, jak jen to jde. Nám v samotném procesu prototypování hodně pomohla technologie FDM, která celý ten proces urychlila, zároveň nám pomohla prokopat, řekněme, tu cestu k průmyslovému 3D tisku. Ale musím říct, že ta technologie FDM nám pomáhá i dneska vlastně k různým přípravkům ve výrobě a vlastně k urychlení těch nových a nových konceptů a iterací. My jsme si vlastně zbudovali takovou malou farmičku MK3, 4 tiskárny, na kterých tiskneme různé věci a vlastně zůstanou pořád takovou jako integrální součástí toho vývoje té firmy, protože když potřebujeme nějakou rychlou věc prototypovat, tak není nic jednoduššího, než si udělat model a poslat to do tisku. Samotná sériová výroba potom, nebo výroba, kterou je možno škálovat, řekněme, tak probíhá nyní v ekosystému velmi šikovných technologických firem. Konkrétně nám s vývojem pomohla firma 3Ds a současně s výrobou firma One3D z Mohelnice. Takže tam vidíme velký potenciál rozvíjet vlastně tuhle tu technologii na území Česka. Využíváme technologii od společnosti Hewlett-Packard, 3D tisková technologie Multijet Fusion, kde vlastně z práškového elastomeru tiskneme pružnou strukturu. Ten materiál se jmenuje TPU, termoplastický polyuretan, a díky našemu vlastně parametrickému modelu jsme schopni ho nadimenzovat tak, jak potřebuje konkrétní jezdec. To znamená, jsme kompletně schopni kontrolovat veškeré tvary toho finálního dílu, tuhost, pevnost, pružnost a vlastně jakoby i zonalitu toho celkového sedla. Takovým naším dalším cílem bylo vymyslet úplně jako jinou zákaznickou cestu. Jo, zákazník, který si nakupuje sedlo Joyseat, nejde do kamenné prodejny, kde je postavený předvýběr z 50 sedel, na který se, jako, jak my s oblibou říkáme, práší a čekají na toho svého jako šťastlivce. Ale u nás ten proces vlastně začíná s tím, že my se podrobně ptáme na to, jakou má ten jezdec biomechaniku, jaký má jízdní styl a na jakém kole jezdí. To jsou takové jako základní vstupní parametry. No a pak, co zjišťujeme dál, je, jakou má roztoč sedacích kostí a vlastně jak vypadá otisk jeho sedacích partií. A pro zjištění otisku sedacích partií jsme vyvinuli takovou speciální měřící sadu, která se jmenuje Smiling Butt Kit. A ta je vlastně založená na principu fotogrametrie, kdy zákazník dostane domů takovýhle balíček, pomocí vlastně návodu vysune testovací pěnu, kde udělá otisk, a ten nám pak zašle prostřednictvím vlastně fotografií, kde my si vlastně z tohohle toho vytvoříme 3D model, kde zjistíme jednak tu přesnou roztoč sedacích kostí, ale zároveň jsme schopni upravit i jednotlivé zóny v rámci toho sedla podle toho, jak ten otisk vypadá. Já ještě řeknu něco o naší struktuře pružný, která je zajímavá jednak v tom, že je naše vlastní. My jsme nešli cestou, že bychom vlastně kopírovali nebo vytvářeli nějaký nebo používali nějaký zaběhnutý vzorce nebo struktury, které jsou dneska k mání, ale vytvořili jsme naší vlastní, protože jsme zjistili, že to sedlo není úplně jednoduchý tvar a je potřeba vlastně i tu samotnou strukturu při její genezi vlastně customizovat. Výsledkem toho je produkt, na který jsme hodně pyšní, protože jednak se dá v různých částech vlastně rozfázovat do nějakých zón a customizovat jednotlivé části, ale co je zajímavé a na co jsme přišli až v průběhu potom testování a ježdění, že ta struktura se chová mnohem líp než klasická vlastně pěna na konvenčním sedle. Ona vlastně při té jízdě zjistíte, že ona vám vrací část energie, kterou do té jízdy dáváte, což je podle našeho názoru velký breaker a je to výborný zážitek z jízdy. Každému bych to přál. V druhé polovině května roku 2022 jsme spustili předprodej naší Founders Edition prvních 100 kusů sedel
a už máme několik desítek zákazníků, jsou to většinou muži z Česka, ale už se nám hrnou i první objednávky ze zbytku Evropské unie. Máme tam lidi z Německa, z Nizozemska, Slovinsko, Francie. A naším takovým plánem je jednak tenhle rok se zaměřit na trh Evropské unie, kde je poměrně snadný obchodovat, protože jsme v členském státu, ale čím dál tím víc chodí dotazy, kdy už budeme konečně posílat naše sedla do Kanady, do Austrálie, do Spojených států. Takže náš plán je snad v co nejkratším časovém horizontu ten produkt nabídnout celosvětově. Posedla pro nás nejsou jenom o technologii a o sedle na míru. Posedla jsou o cyklistice jakož životním stylu. Proto jsme se rozhodli dělat vlastní podcast, kam si zveme lidi, bývalí současní závodníky, lidi, kteří se prostě motají kolem cyklistiky a berou jako svůj životní styl. Takže pokud vás zajímá něco se zákulisí cyklistiky, zákulisí naší výroby, tak určitě se můžete naladit na vlny podcastu Ze života v sedle. A do budoucna plánujeme taky pokračovat v tvorbě online videí na našem YouTubeovém kanálu a pak jsme samozřejmě všude na Instagramu, Facebooku a Twitteru posedla.cc.